Od invaze uplynul už více než rok a Rusko stále nevyhlásilo Ukrajině válku. Místo toho raději používá výraz speciální vojenská operace. Podle ruského práva dokonce za použití slova válka ve spojení s Ukrajinou hrozí až 15 let vězení. Proč se tedy Rusko zdráhá vyhlásit Ukrajině válku a proč se v posledních desetiletích války spíše nevyhlašují? Dříve bylo započetí války bez jejího oficiálního vyhlášení považováno za nečestné. Haagské úmluvy z roku 1907, které se snažily humanizovat a právně regulovat ozbrojené konflikty, stanovují, že smluvní strany uznávají, že nepřátelství mezi nimi nesmí počítit bez předcházejícího a nedvojsmyslného oznámení, které musí mít buďto formu válečného prohlášení důvody opatřeného, nebo ultimáta s podmínečným prohlášením války. I japonský císař považoval za špatné, že vinou prodlení v překladu bylo vyhlášení války Spojeným státům v roce 1941 doručeno až den po útoku na Pearl Harbor. Proč se tedy války dnes spíše nevyhlašují? Rané válečné zákony upřednostňovaly válčící strany, zatímco novější je omezují a více se zaměřují na ochranu civilistů. Ve vyhlášené válce jsou navíc povoleny jen určité strategie a zbraně a armáda musí být vycvičena podle přesných pravidel. Nedodržování těchto předpisů znamená možnost být souzen za válečné zločiny. Vyhlášená válka však postihuje i země, kterých se přímo netýká. Neutrální státy musí zůstat nestranné v obchodních a diplomatických vztazích, jinak jim hrozí, že budou vnímány jako účastní konfliktu. Mezinárodní zákony se sice vztahují všeobecně na ozbrojený konflikt, ale to, že chybí přesné označení, stěžuje represivní opatření vůči agresorovi. Válčící státy se proto často zdráhají překročit jakékoliv jasné linie, které je pak jednoznačně zavazují k dodržování mezinárodního humanitárního práva. Raději vedou nedefinované konflikty, jako byla třeba americká válka proti terorismu nebo současná ruská speciální vojenská operace na Ukrajině. V důsledku tak Spojené státy, Rusko, ale například i Francie, Velká Británie nebo Čína od konce druhé světové války nikomu nevyhlásili válku, a to i přesto, že se účastnili řady ozbrojených konfliktů. Paradoxně jim v tom pomáhá charta OSN, která sice na jedné straně zakazuje válku útočnou, a to jak vyhlášenou, tak nevyhlášenou. Všichni členové se vystříhají ve svých mezinárodních stycích hrozby silou nebo použití síly proti územní celistvosti nebo politické nezávislosti kteréhokoliv státu. Na straně druhé ale neubírá právo se bránit. Žádné ustanovení této charty neomezuje v případě ozbrojeného útoku na některého člena Organizace spojených národů přirozené právo na individuální nebo kolektivní sebeobranu. A za tento článek, který navíc obranu nijak nepodmiňuje vyhlášením války, se schová v podstatě cokoliv. Například i nedávná invaze na Ukrajinu, kam Rusko vpadlo proto, aby chránilo rusky mluvící obyvatelstvo před údajnou genocidou. Мною прийнято рішення по проведенню спеціальної воєнної операції. Її ціль – защита людей, які на протяжении 8 лет подвергаються издевательствам, геноциду со стороны київського режиму. Je potřeba říct, že tento důvod není automaticky přijatý a oprávněnost konfliktu řeší Rada bezpečnosti OSN. Pokud uzná, že konflikt porušuje mezinárodní právo a ohrožuje bezpečnost a mír ve světě, může přijmout opatření a v krajním případě vyslat i mezinárodní misi, jako tomu bylo třeba v případě první války v Perském zálivu. Nedostatkem této pojistky však je, že stálí členové Rady bezpečnosti mají právo veta a jedním z nich je i Rusko. Jestli Rusko Ukrajině v budoucnu vyhlásí válku, není až tak důležité. Důležité je, že svým chováním a paralyzací OSN podkopává základní principy mezinárodního společenství a my tak můžeme stát na prahu nové éry dobyvačných válek. Riziko konfliktu je nejvyšší za desetiletí. Čínské stíhačky křižují Tchaj-wan